Ahoj Broňa, pokračujeme dál. Takže hitting the books, máme si jít promluvit s Urabem ohledně toho orbu, který jsme našli pod Sartálem. I don't want to see you. You are now in the Arcanium, of which I am in. Disrupt? Now, do you require assistance? I know what you... Well, you don't even need to ask. I said not any... I think one of those volumes may have had some relevant information. If you want them, you'll have to talk to Orthorn. Takže, Urak nám řekl, že nějaký informace by mohl mít, ale bohužel byly ukradeny. Knihy, ve kterých by mohly být informace o tom orbu, byly ukradeny my, ty knihy musíme získat zpátky. A tady Ankara. You there. I have questions for you. You were in Sarkol, yes? It has come to my attention that something was found there. I am well aware. Tolfdir is still in Sarkol, is he? I shall be expecting a full report from him when he returns. Something was discovered in Sarkol that was significant enough that Tolfdir sent a new member of the college alone to deliver word. That sounds precisely like the sort of thing that should matter to everyone, especially me. Thank you for your help. You may go now. Ankano se viditelně zajímá o to, co jsme našli. Tak jo. Naším cílem je Felglow Keep. Obecně se tam můžete dostat dvěma způsoby. První je, pokud už jste třeba šli do Iversteadu, pokud jste dělali, pokud jste šli za Greybeardama, můžete, byli jste třeba i u Shearpointu, kde je Throw Voice, Krousis, Shearpoint je zhruba tady, tak se Shearpointu můžete dolů. Já to celý teďka obcházet nebudu, to by bylo nadlouho. Půjdu podobnou cestou, jako jsem šel pro tu elfskou zbroj, k Talosově chrámu, nebo soše. Ta byla zhruba tady, ona je obvykle, nebo ne obvykle, ona je prostě pod Felglow Keep. Takže půjdu opět z Battleborn Farm touhle cestou. Nebudu to celý obcházet. S největší pravděpodobností samozřejmě půjdu. Nebo samozřejmě. S největší pravděpodobností půjdu za Greybeardama, ale uvidíme, necháme se překvapit. Nicméně já bych se mohl zastavit zase u toho. Ouch. Wow.
bych se mohl zastavit zase u toho. Oltáře. Podívat se, jestli se nedostanu k další výzbroji. Že nejpravděpodobnější, že potom už budu přezbrojovat do Advanced, ale... Ne, tak teď už se tady viditelně císařský neobjevějí. Nevím, za jakých podmínek se tady objevujou. Upřímně řečeno. Nejsem si úplně jist. Jak jsem říkal, vím, že tady často jsou, protože... Samozřejmě vzývání Talose je zakázáno. Takže všechny tyhle ty chrámy jsou hlídaný. Nebo oltáře. Chcete-li. Velgloukýp, jsme tu. Takže tady je Atronarch samozřejmě. Flame Atronarch vypadá, že je... Když nevím, proč je to tak překvapuje, že by byl imunní vůči ohni. Už je tu klid? Tady mě čekají mágové, takže tady bude samozřejmě lepší. Lightning Bolt, já si hodím 4 na něj. Tohle bude lepší kouzlo než obyčejný ohňový, kvůli tomu, že způsobuje zranění i do magie. To znamená, vysává magii, takže na magii je určitě lepší.
Skyrim spadl, tak já ho napojím tady. Vězňů si všímat nebudu, ty mě nezajímají. Tam nějak zapomnělo vykreslit, ale já jsem věděl, že tam ta Glass Maze je. Říkal Skyrim mě spadl, takže já už jsem v této fázi byl. Tady byla Glass Maze, tak jsem víceméně věděl, že tam je, i když se nenakreslí. Či budu častěji ukládat. To můžete pustit. Má tady s místníma něco společného, má něco společného i s těma knihama. Já tady většinou nechávám schnít, když už se sem dostal. Myslím, že on je právě ten, kdo ukradl ty knihy. Pro místní kult. Zbytek tu nechám, už bych byl přetížený. A pokračujeme dál.
Mně došly poušny. Wow. Fortify, jo, to byly miner vlastně. Co tady mám ještě za... Potion of Healing, nic moc. Jsem měl na 6C, ne, minor healing tu ještě mám. Au. Možná tohle je slabší kouzlo, no to není adept, to je apprentice, tuším, že. Možná zkusím spíš ohňový silnější a prostě upálím. Ano, to bude možná lepší. Zase došli. Způsobuje i výbuch, takže jsem věděl, že je za rohem, tak jsem ho rovnou mohl sundat. Trošku nepřehledný, trošku víc nepřehledný. Nicméně svůj účel to splnilo. Wow, to je bordel, ta magie. Střílet z luku je rozhodně přehlednější. Raid zombie se nebudu učit, to prodám. Kouzlo nepotřebuju vůbec k ničemu.
nezůstal kámen na kameni. Abych si taky mohl pořídit fast healing. Jsem si zatím nekoupil Conjure Flame a Tronarch. Nevíte někdo? Já ne, rozhodně teda. Sword, určitě. Candlelight. Conjure Familiar, ne. Candlelight. Mohl bych. Zbytek mě nezajímá. Wow. Unusual Soul Gem určitě nebudu brát.
furt přetížený. Možná jsem si sebou... Možná jsem si sebou toho Feindala měl vzít. Ale mám tady ještě nějakou spoustu zbytečného bordelu. Který bez tak skoro nic nestojí. Shrine of Julianos. Tuším, že přidává 50 magie. Nic takového nepotřebuju. Jo, pomalu, ale jistě. So you're the one who barged into my home and laid waste to my projects. How nice to meet you. So you're just one of Arryn's lackeys. That's disappointing. You show real promise. You come here, kill my assistants, disrupt my work. You've annoyed me, so I don't think I'll be giving you anything. Fine. Take them and be gone. Never return here, or else you'll face my full wrath. Takže, přesvědčili jsme, že si ty knihy můžeme vzít. Já přemýšlím, jestli kolera sundám nebo ne. Pokud bych byl tady s normální výbavou, na kterou jsem zvyklý, to znamená s nemagickou, tak bych se do něj asi opřel. Asi určitě. Ale to mi nedá samozřejmě. Ale to bylo jednoduché. Bylo jednodušší, než jsem čekal.
mnohem jednodušší, než jsem čekal. Jo, empty battle wine, to jsem vlastně tak nutně nepotřeboval. Hotovo! Hotovo, hotovo! Sice trochu bordel. Trochu víc. Ne, já na sobě nemám mágskou výbavu, ani na sobě nemůžu mít mágskou výbavu, protože to neunesu. Takže rovnou do koleje. Odevzdat knihy. A ukončit hitting the books. Měli bychom mít relativně dost lootu na to, aby jsme mohli potrénovat Alteration. Předpokládám, že Tolvdin už se vrátil. Nikdo z nich není Tolvdir. Tamhle je Tolvdir. I don't want hundreds of years of gone. Well, well. And you seem to be in one piece. Thank you. I'll look these over and inform Mirabelle if I find anything relevant. Night of Tears, eh? I remember this one. Well, isn't that interesting? Did you read it yourself? If I recall it correctly, that has some interesting implications. You should mention that to Toldir. And here. I suppose you've earned these. A jako odměnu jsme dostali nějaký knihy? Until next time. Nicméně to projdeme v příštím díle. Broňa se loučí zatím. Ahoj.